OK, nazdar bazil lidi, tady France, já svítám dalšího nového videa a dneska tady si zahráme Hill Climb Racing 2. Určitě mi dejte like, odběr, YouTube teď blbne, maže nefunkční účty, takže si to zkontrolujte, my to, nebu no, my to nebudem řešit a jdeme, máme tady rovnou 5000 Kč, ho zbalíme si, co si padne. To má něco dobrýho. Jo, jako ty jump shots jsou dobrý. A ty wings má. OK, open. Golden Česka. Nic. Není, co je tam dobrý, jakých 8000. Upgradeujeme si kolečka a vlastně tohle. A jdeme teda. Yes. One. Go. No co? To je trochu bugo. Uvidíte, proč tohle dělám, protože jsem se jak rozjel. Prostě kvůli tomuhle. Prostě kvůli tamtomu jsem se hodně rozjel. Víte? Já to nechápu, když se kouknete na moji normální stránku. Ježiši. No to je no, já když se kouknu na moji normální na moji normální, když tam napíšete František Šimon, tak mám jenom 4 odběratele a když se kouknu úplně na to, tak tam mám 6. Oh, to je jedno, to je teď jedu, plný bomby. Teď přeskočím i na, jenom Brando žije. Ale jsem první. Dejte like, určitě odběr, mám 6 odběratelů, moc děkuji. Dávejte ty lajčíky, sdílejte mezi svýma kamarádama. Oh, jak tam chtěl najet, já jsem tam podjel. Úplně ty vole, nechtěl bych. Počkej, tady se pořádně rozjedem, uvidíte proč. Ty vole, ten krokouši. Dobrý. Už mi dělal starosti jen krokou. A hned byl tady cíl, tak kdyby jsem cíl úplně jak pitom. Kdyby jsem nezabrzdil, tak by jsem byl poslední, ať už mám, by jsem byl takový třetí. Ale, co je to, jsem první. Ježíš, nějaká reklama. Oh, nice. Takže jdeme další hru. Trníme backflip. Jo, nice. Půjde se backflip. Do frontflip. Ne. Takový cheater už nejsem, aby jsem měl frontflip a backflip. Oh, nice. Takže první hru jsme vyhráli, jdeme na druhou. Ta raketa se mega vyplatí, když dáš perfect start. Ne. A jdeme začít počítat. Fando, počítej nám od 0 do 3. Tak uvidíme, kam až se dotáhne. Počkej, za chvilku bude jednička. Jedna, dvě! Ne, ani jedna. Aj, to je jedno. Ne, já jsem blbě vystartoval. Blbě jsem vystartoval. Ne! To se nesmí stát. Takže. První. Pojďte. Kámo, ten pořád dělá tady backflipy. No tak třetí. O, čtvrtí, nevadí, jo. Takže stále výborný.
No. Se nesmí stát. Opoř se mě předy, to ti nařizu. Pan Babiš ti to nařizuje. Ji najednou zastavil, co? Ne, o ne. Dobrej, tak jsem si myslel, že tohle jsem úplně pokonil. Ale nepokonil. První hra. Oh. Nice. Oh, takže už to máme vyhraný. Takže si tady budeme dělat, co chceme, takže... Třeba hubky. Tak jsme jenom mačka plente. To je jedno, vyhráli jsme, jo. Dáme si challenge. Tohle dalo 700 lidí a 194 ho nedal. Takže tohle dám určitě já. O zelená moje oblíbená barva, to musím vyhrát. Ten koho baví tahle hra, tak dejte like a rozhodně i odběr. Jo, tak tohle je úplně easy business. No minus 7, minus... Potom je těžší tohle. A jo, to jsou závody, chápu. Chápu. Jsme na stejno. Ne, jsem skočil. On ne. Hodně hodně, že se o tohle dělají indexy. Tak kvůli tomuhle musíte dát ty lajky, protože takhle to je hodně good. Dáme poslední event, zkusit to, jestli dám takovou. To už nevím prostě. Prostě tohle video je štěstí na prvním místě. Kamo. O. Musí užívat tu dobu, kdy jsem první. Protože za chvilku se to nestane určitě. O. Vím, že jde. Vím, že ten týpek jde, když mě předejde. Kamo. Ne! Ne, to dáme ještě jednou. Vzduchu jsem rychlejší přece. Yes. Ne. Kámo. Ten Kabir. Ten tak strašný. Ne. Nevadí. Doufám, že se vám určitě video bude líbit. Dejte like, odběr, pozdravujte rodiče a u dalšího videa zatím. Čau.